A už jsem to rozmyslel, ale to je Ale výhled je starý má fenomenální. On se taky neboj si. Proč se ta smíňa houpe? Ta se houpe teda. Jak kde to má ty padáky záchod? Dole něče obstalo. Tady je strop. Uši dobré? Co? Uši dobré? Ale jo, já jsem nějak jako zíbu. Lupé, ale dobrý. Já jsem tak jako zíbu, ale... Herku, já jsem z té paměťovky měl zíbě. A to je zase tak hrozné. Čekal jsem to horší. Vindy by stála mamka uprostřed a dívala by se jenom tak jako tak. Bych to potom možná mohla dát na YouTube. Ale tak to bylo dobrý. A až doma. Zatraceně. Ježiši Kristo, co to bylo? Půlce. Dobře, tak teď se bojím ještě víc. Z toho město vzdaluje, takové hračky tam z těch autobusů. No to se mi taky vůbec nelíbí teda. Já jsem asi dofotil. Tak se jo, podívej. To prdele práce. Já jsem celkem v pohodě. No tak ty nejsi trošku pitel. This is it.
Proč? Jo, kolik procent? Několik máme pomožení ztráty. 10, tak nechoď. Doufám, že ten dealer bude fakt stát za to. To stojí už teďka. Tak, já jdu nižší sfér opět. Stanice. To ještě zatím pořád jenom dala mi dělo, protože ještě nestoupá, ne? My ticha. A už se těším, až budem tu lanovku. Co? Už se těším, až budem protější lanovku. Tak,
To je něco nebezpečného. Would be very hard to get. Of a day to be no coward at all. Ale tak kdyby foukalo, tak jsem se k tomu nejde.